Jeho soupeřem pak bude v rohu červeném Jaroslav Hnel. Tři zápasy, jedno vítězství a dvě porážky. V modrém rohu Tadeáš, gladiátor, nevtítel. Jeho soupeř byl červeném 20 let, 182 cm a 1,80 kg pod trenérem Lukášem Mastobírkovským. A v svém kontě dva zápasy, jedno vítězství, to dosáhnul KO a jednu porážku. Zástupce IGMu v rohu červeném Jaroslav Chmel. Thank you.
No, teď to přijde. Zápas je sám na 3 kola po 2 minutách, pospíte Baborce do druhého kola. Třetí gol. Lepší!
V tomto utkání nakonec vítězí po třech kolech 3-0 na body Jaroslav Chmel! Tak pokud si zaslouží tady náš gladiátor Nevtípil. První profesionální zápas a teď se podíváme na dva amatérské a půjdeme věkově hodně níže, protože se střetne 12 lety s 13 lety, ale i tak si myslím, že taková bude hodně zajímavý.